Jirko, Jaromír Jágr ohlásil na Twitteru na svém rodinném profilu kladenský Last Dance. Když se na ten příspěvek podíváme na tu koláž, tak tam jsou vlastně všichni tví kámoši. Jarda už tam je, Frolda tam je už nějakou dobu, Pleky tam je, teď i Kuba Voráček. Ale skoro mi to přijde jako, že teď tancují bez tebe. Nezapomněli na tebe trochu. Ne, ještě tady slyším správně, ještě Ondra Pavelec. Ale tak ten tam má pozici volnou, no. Musel by vyštípacího kamarádka Radka Jirátka a z pozice trenérského golmanu, trenér golmanu. Takže já už jsem tam to zkusil. To víme, jak to dopadlo. Úplně se jim živou vodu nepřines, takže teď hledali v jiných vodách a je tam Kuba Voráček, takže doufáme, že ten jim přinese tu živou vodu, kterou potřebují, aby nebyli zase v baráži. No. To by se tam nechce do toho Kladna, viď? To není pravda, ne, že by se mi nechtělo, ale mě se nechce úplně se také upoutat, abych byl denodenně na zimáku, kde jsem to trávil x let, i když teda ta moje kariéra byla kratší než mnoho jiných hráčů, ale asi se tomu nechci jako upoutávat a to dění kolem toho hokeje mě teď úplně nějak vnitřní jako váha toho hokeje mě úplně to. Se k tomu nechceš upoutávat, protože seš radši vidět ve studiu, na outučku. Přesně, to je zajímavé. Není tam zima. Takže chápu to správně, že ty nemáš vůbec v plánu se někde angažovat v hokeji, někde v klubu? Jsem rád, že to chápeš správně. A to je opravdu po té zkušenosti skladná, nebo jsi to měl také nastavený, když jsi skončil? Asi až vlastně od začátku, co jsem skončil, já jsem nechtěl dělat trenéra. Já jsem něco uměl, ale neviděl jsem v sobě to, abych to uměl předávat dál. Jo? To musíš mít v sobě, to musíš mít tu náturu, mít trpělivost a umět to předávat dál. A to já jsem v sobě necítil, takže jsem se do toho úplně nějak nehrnul a s odstupem času mi stačí vlastně ta role toho komentátora, jak jste zmiňovali, takže to bohatě stačí a kolem hokeje se motám, sleduju to a myslím si, že to mě zatím naplňuje, ale říkám, to se všechno může změnit. A že třeba můžu začít někde od dětí a bude mě to naplňovat a budeš mít větší cíle, jako vlastně, když jsi začínal s tím hokejem, kde jsi začínal jako malej a šel si nahoru. Já mám trochu pocit, že ten konec jsem hodil jenom, aby se neřekl teďka. prostě nikdy nevíš. Já to znáš. Chápu. Já nikdy nevíš, prostě co ti život přinese a kdyby si třeba začal s těma dětma, třeba by tě to začalo bavit a vlastně tak pak i ty by si mohl vlastně růst a mohl by si tou svojí kariérou a stoupat vlastně, jo? A než teďkom prostě se do něčeho pustit a nenaplňovalo by tě to, zase by si třeba, by tě vyhodili a tím by ti to úplně jako zabilo ten tvůj nějaký postup nebo nějaký sen se někam dál takhle jako v trenéřině dostat.